Dobrý centr. Škoda, že nevyužit slavistickými hlavičkáři. A je to gól! 1-0 Stanislav Vlček rozpoutal obrovskou vlnu euforie. Obrana Ajaxu po v podstatě už odehraném balonu do bezpečnějších vod zůstala hodně nekoncentrovaná. Vlček byl obestoupen 3 hráči v modrém, přesto celkem bez potíží. Tak myslím, že tu hlavní práci tam udělal Tavares teďka, přesně. Jenomže takovéhle přihrávky dávají přece jenom další a další prostor pro Holanďany a Suárez toho tentokrát nedokázal využít po výborné narážečce. A zase už je to hodně napínavé, protože v současné době stačí Ajaxu 1 gól k tomu, aby postupoval on. Znova to byl Brabec, který uspěl. Suverénní ve hře hlavou dneska, musím říct suverénní. Tavares si, pravda, tak teď je šance, šlapákem, ale může jít šance 4 proti 2. Vlček! Stanislav Vlček posílá Slávy do Ligy mistrů! Je to hrdina! Maladěc! Kdyby se Praha dala napojit na energii, která teď vychází ze Strážského stadionu, tak se tady bude svítit i z těch 14 dní. Tak jestli já osobně, jestli jsem to někomu přál, tak právě Vlčkovi, protože myslím si, že pro Slávy nepostradatelný hráč, přes všechny ty brankové šance, které má, někdy je nepromění, tak si myslím, že má pro ně velikou cenu. A dneska právě myslím si, že on a ještě další 3 nebo 4 hráči s podobným výkonem tak byli největšími strůjci tohoto vítězství. Nemůžu si pomoct, kdybych byl na místě hlavního rozhodčího, asi odpískal nedovolený zákrok Tavarese, jenomže dánský sudí to neudělal a zas tak moc to tady nikomu na Strahově, kromě holandských fanoušků, pochopitelně vadit nebude.